Čau, kamňouky na zem lidi, vítám vás opět u Shadow of the Tomb Raider. Jmenuje jsme s Larou, i když bychom spíš měli říct malou Larou, skončil tu těch štítů, což teda hrůza, čeká nás vážně hrozná logická hádanka. Já mám to potichu, protože mi jaksi zlobí zvuk, že to prostě hrozně vrční. A ono by to, říkám, prostě jinak nedělalo dobrotu. Úplně hrozný by to bylo. Ty co to děláš? Mě to táhne do jevy, to máš táhnout do... k sobě, ne? To tady je fakt někdo úplně blbej. A to bude zase práce s tím. Cokoliv jinýho, jen ne tuto. Proč je to tak těžký? Ty hejbni se mi, ne? Já si mi ještě ke všemu, jak prostě zlobí ten zvuk, tak se mi seká celá hra. Ne! Aha. Tak takhle. No k sobě, no, teď taky, no. Netlač to k sobě, musíš táhnout k sobě. Ty, ona asi nechápe, co je k sobě. Ty, teď! Mačkám šipku k sobě, ne dopředu. To bude zase voprus. No, to jsem ještě zapomněla, jak se od toho odpojím. Pomoc! Kdyby mi aspoň nějak helfla. A jo! Já mám hejbat s těma modrýma, no tak to máte říct hned jako. Já se budu muset tuty odstranit, abych pak mohla hejbat s těma modrýma. Protože já to tam jinak na ty osvětlené místa nedám taky samozřejmě. Proto mám radši novější verze těch Tomb Raiderů, než ty starší, protože ty starší jsou s těma logickýma hádankama úplně prostě příšerný. No, takhle, takhle. Táhni. No, pusto. A teď už tady máme uvolněnou cestu, takže tam už toho modrýho jednoho můžeme nadspat. A teď nějaká by to šlo k sobě. No, krásně to jde. Bývalo by to šlo rychleji, ale jak se to stává, furt seká, teda ono by se to jinak zase tak nesekalo, ale to... Prostě ten pitomý zvuk. Ne, ty jo, k sobě. Ty proč to ona husa nechápe, já nevím, co si mě doháje. Já tam už skoro, ale ono se jí nechce. Ne, to on za to nemůže, ono to se jenom blbá krapet já. No, slyšíte to, jak je ten zvuk úplně prostě šílený. A já jsem to nechtěla zapínat totiž znovu, protože pak by se taky mohlo stát to, že by se mi ten Steam vůbec nemusel otevřít potom. Jo, teď si to sem šoupneme. No tak k tomu jdi. Ečko, musíš tomu jít do hej, huso. Ty dítě blbý fakt jako. Má to přímo u nosu, tu ta hlava prostě na něj nechce. Tak kam to běžíš? Spa? On se to teď úplně šíleně ovládá, ale fakt úplně hrozně.
Ty, proč se to tam neobjevuje? Já se budu muset jít z druhé strany, co? Už mi pomalu dochází trpělivost, to je to jenom takových 5 minut. Ona se mi vůbec nehýbe, já nevím, co zase tady blbne s tím. Aha, ono to asi už se hejbat nechce. Já jsem to chtěla přehodit na to druhé světlo, abych mohla hejbnout s tím. No tak to vypadá, že to budeme muset celý překopat. Snad to nějak půjde. Říkal jsem, že to bude těžká logická hádanka a že mi to prostě jednoduše jen tak nepůjde. No a teď už se mi zase sekla. Ono to prostě chvíli nevydrží, aby se to hnulo. To je dneska pitomej den. A není 13. A ani pátek není. A není ani pátek 13. Ty, co s tím dopršec je, teď to vůbec nereaguje. Vážně pokoušíš moji trpělivost. Aha, tak to člověka zase nenapadne. Ono je to pokaždý jinak. Ne, stát. To kam to tlačíš? Doleva, máš to tlačit doleva. A teď se netáhne vůbec. Já nevím, jestli se smát nebo brčet. Třeba se krapete nadechnout. Ale už slyšíte v mém tónu hlasu, jak bych tam na něj radši vlítla a asi bych ji zařvala. Koukej to tam sakra to táhnu, tady mi to jednu, jak to chceš udělat, prostě to táhej doleva. Doprčit. Stůj! Zpátky! Ne! Doleva! To je nevím, jestli je blbá ta hra, nebo jestli jsem blbá, já fakt nevím. Hele, logicky vzato, když máš nožičku doleva, tak by přece měla tahat doleva, a ne dopředu přece. Nemůže za to moje nastavení, to fakt za to nemůže. To je nějaký, říkám, podělaný. Tak jo, pokračujeme dál, už jsem chcela dost dlouho. Tak doleva to mačkat nemůžeme. Tak já to teda zkusím zmáčnout dolů, jakože, no. No. Ono je to tady celý nějaký pomotan, prostě. No, jak to říkám, musíme uvolnit. No to můžeme klidně nechat být, to nemusíme úplně přímo dávat na ty vyznačené tento nonce. Jenom si potřebujeme hlavně odklidit tu cestu. Ještě dáme pryč tyhle si dva a pak už budeme moct tam dát ten, co svítil modře. No to zase chytlo úplně z jiné strany. No ano, ano, ano. Přesně takhle to máš šťastnost. Přesně takhle. Stal se zázrak.
No hele, hele, zázrak bude, až to celý vyřeším. To bude teprve důvod zázraku. Ne. No tak asi budu zase mačkat, muset doprava, co? Jo, bezva, bezva. No takže jo, když jsme dopředu, musíme mačkat doprava, když zpátky, tak doleva. Takže teďko bychom měli mačkat teoreticky dolů. No ano. Přesně. No to je taky o to pochopit ten princip v tom, jak se to prostě má mačkat. Ne, počkat. Jo, takhle. Ono je to právě tak schválně udělané, že to je v tom právě ten háček, že než to člověku dojde, tak... Jo, a stůj. Teďko už od toho odléz. A teďko musíme dát pryč už jenom... To nám už nezabere moc kroku. Říkám, chce to jenom trpělivost. Kdyby tu to hrál prostě člověk, který je naprosto netrpělivý, tak říkám fakt nevím, asi bys to moc nešlo. No a ty to máme snad tak dobře narefičen tak, že až prostě ten štít dáme na to světlo, tak by se tam pak měla věc ta bílá kramla, tu by jsme pak měli umístit akorát na tuto pole, na kterém to teďko zrovna teďko bude ten s tím štítem, ale tu ten s tím štítem tam samozřejmě dávat nebudeme, ten šoubneme přesně na to vlastně to je místo tamhle zpravo, který momentálně není zabran v kameře. To je zase poprvé, to mi trvalo zase díl, to byla prostě naprostá šílenost. Tady se pustíme, aby nám to šlo líp, tak to budeme tlačit rovnou dopředu zpříma. Jestli to teda půjde. Bohužel nepůjde. Jo, už tam skoro budeme. Ještě malej kousíček, už tam skoro budeme. A pic. Jo, už se to otevírá. Jasně, tady je, chápu. Ale je uvězená, do prčic. A ten to furt prostě kaznu. Ale jak bychom to tak mohli udělat? Postačí instinkt. A teda jako ale vůbec nenapadá, jak bych to mohla udělat, fakt jakože vůbec. Přem tady teď momentálně nesvítí nic modře, což je teda blbý, přem to jako zrovna nic moc neříká, jenom víme, že máme prostě tu královnu nějak osvobodit. Ale jak? To je otázka zase. Tak ne, nebude to tak lehký, jak se to napadá. První pohled zdálo. Já zkusím vzít tu toho. Evidentně mi došlo, že s tím štítem už nemůžu dál hejbat. Ty už jsou prostě na svém daném místě a už se nemají nikam jinam co přendelat. Já říkám, já použiju selský rozum a snad na to nějak přijdu, ne?
Přece v tom nemůže být zas až takový velký zakopaný pes přece. No, tak to už tu hádanku dělám 15 minut, no, tak to je dost teda. Říkám, možná si můžete myslet, že je to bůhví jak lehký, ale já říkám. Vůbec teda ne. No jako co teď? Teď to jsme vlastně s tím nic neudělali. Sice jsme s tím hejbli, ale královna je uvězněná pořád. No prčic. Teď už vzal sekiru a prostě to nějak tento, ne? Teď to snad je dřevo. No je to dřevo, no ale zase malý dítě se sekirou ne. Dospělá Lara, ježi. Lara, ne Rala. Já to furt takhle blbě prohazuju. Ta by to možná svedla, ale musíme pořád myslet, že jí sakra veste, takže... A ne... Počkat. Jo, v tom dělají 22, tak ne 22. Říkám, no to furt musíme myslet teďko. Nemůžeš říct aspoň něco kloudného. A nemáme tu náhodou dotlačit přímo k tomu. Říkám, já to jenom zkusím, já prostě říkám zkoušet a nějak to dopadne. Něco se stane. A já si tak jako teoreticky myslím, že se nestane nic. No. Tlačím, ale evidentně se nic neděje. Tak to ne, to zpátky, to je na pytel. Tak to vypadá, že dneska si už za normálně dospělou Laru asi nezahrajeme. No Laru, řekla jsem to správně, a tady furt Ralu. Tak to je jak Ralusko, jo, Ralusko, proto si to furt tak pletu. Ale Ralusko a Lara je každý něco jinýho. Takže jo, myslet. Já bych tuto chytráka dal někam úplně pryč od těch dvou. Možná s nima právě máme zrovna manipulovat, jenom jsem tam zase špatně naběhla. Ten si hrůzy na muzika nesnáším. Můžeš mi říct, proč tím zase nechceš táhnout? No, čap mě za to. Táhni. Já bych to stýdl těch kroftů nejradši teď celý vypájela. A to už by ta královna vylezla hned. Pokud teda už tam není zabezpečená něčím, že je to ohňu zrovna. To si nemyslím, když je to tady bez tak jsem dřevo. To by chytlo krásně, ale mám za to, že by chytlo i ta královna, což by špatně dopadlo. A nejspíš by potom nemohlo být Laře ani 22, protože by tam hořál v 10. A sakra, tak to by zase tak dobře nedopadlo. Počkat, použít globus. Jo, ježišmarja, teď jsem si to uvědomila. Já tady husa blbnu s cutím a přitom už jsem dávno mohla na ten globus. No jo, když já tomu prlejst rozumím, když je tam ten zvuk tak úplně příšerný a oni tam v tu dobu zrovna nenaskočili titulky. Do prčic. No to je jedno, ještě, že jsem si toho nevšimla až po konci videa. Furt jsem si to ještě všimla zavčasu. Jasně. Teď ji můžu osvobodit, jasně, chápu. A teď ji můžeme dát na to poslední místo, kam jsem se celou dobu pokoušela dát něco jiného. Tak sláva.
Konečně jsme na to přišli. Teda vlastně já jsem na to přišla, vy ne. Vy jste se možná jenom koukali a možná ani to ne, protože už vás to nejspíš štvalo. A možná zase půjde líp překládat, když je to takhle zpomalím. Aspoň mi na to nejvíc času, ne? No, to je taková výhoda, i když nevím, jestli bych to měla v tuto chvíli zrovna brát jako výhodu. Protože ono nevzpomene jenom ten zvuk a i ta hra celkově. Nevím, jestli je to tou chybou toho zvuku nebo tou hrou samotnou, že je prostě nějaká chybová, i přesto, že je furt stále celkem dost nová. Ale prostě se s tím dá teďkon dělat. Hleme se. Tajná chodba. Co je na tom úžasného? Já vím. Jako dítě si byla fascinována skoro vším. Já říkám, ona byla docela jiný dítě. A teď uvidíme, jaký pekelný dětství prožila. Fakt hrozný osud pro dítě. A mě nic nezajímá o ty pitomej králo, mě radši mi ukraš svůj osud, takže už se můžeme vrátit konečně do současnosti. Jo, tady jsou maminy věci, jasně, chápu. A to je ještě určitě normálně, to je asi zpomalím úplně šíleně naprosto. Takhle se 5-minutový video může protáhnout na 10. Cestka byla temná, něco tento, cože? Že zabiju bestie, řekl červený rytíř. A jo, to vlastně vzpomíná jak prostě to, jak ji prostě přečítal jednoduše. Na tu vlastně matku, která je taky zemřela, otec potom taky, tak říkám hrozný osud. Jo, bílá královna, asi že jo, tento přijala. Cože, co je kurios? Já nevím, do háje. Tohle není podle mě asi tak důležitý. Já se nedovolím se bez tě, že se prý nebojím ničeho. To řekl ten rytíř, nebo či co? Já nevím. Ty se v tom fakt příliš vyznám, on nejspíš je to vážně tím zvukem. On je lepší, když tu angličtinu zároveň člověk slyší. A teď jenom vidím ty titulky, teď to slyšet vůbec nemůžu. Tak to taky zhoršuje ten můj překlad. Myslela jsem, že se mi bude překládat líp, ale nepohodno se mi překládá ještě hůř, jak tu angličtinu neslyším, to je právě na tom to nejhorší. Ty jo, ty a já jedeme na T-Rex úplně, no tak to je fakt hustý. A kde je táta? Jasně, někde v háji. V práci, jasně, jo, jasně. Protože tady dneska někoho do prčic připomíná, nějakou herečku do prčic zase. Sakra, kdybych si tak vzpomněla na jméno. Tak mě teďka to nenapadne. Ne, já nevím fakt. Nemám to na jazyku, jenom nevím fakt. Já mám spíš paměti na obličeje než na jména, tak jakože jo. No a teď zjistí, jak se ten její otec zastřelil, protože už toho na něj bylo moc. Můžeme už přejít k věci, ať už to... Vrátím se za měsíc, slibuju jasně, cože? Prej to už jsem slyšel, kolikrát, že se vrátí za měsíc, ale prvej zvoc je to takhle. Prej to velmi, velmi důležité, Emelie, já ti na to kašlu. Jo, toto je cestování zničilo tu celou rodinu. No, říkám to nějak tak v kostce, nejde to teďka vůbec překládat vůbec přesně, protože jak je to zpomalen. Ještě to vůbec není tomu rozumět. Ztrácíš naši dceru, její dětství, kvůli tu nějaké cestě zase. Hrobkách, uvnitř světa.
Já se sebe asi zblázním normálně. No to by taky mohla říct. Nemůže být šťastný s tím, co máme, jako sakra, proč musíš někam jezdit. Ty máš panství, tady dítě ženskou a ty furt nemůžeš být šťastný s tím, co... To mi něco připomíná. Tati, to řeknu pak. To já můžu klidně teď, protože to není zrovna nebude. Jako na konci slunce se jenom erotika. Prý, prosím tebe, nebrč. Prý teda ne, takhle ne. Nebrč, máš tady dítě venců. No jo, dítě venců, ale v čem a kde prostě? Tati, a do prčic. Sakra. Teď bylo si, že tak zaječila už. I v tom zvuku, no. A teď je to tady. Shocking. Ne můj teda, její samozřejmě. Určitě by to bylo lepší, by to lepší zvukové, říkám. Znova to natáče, nebudu, už mi to jdou zabrat. Ta pitomá logická hádanka. Hrůza. No tak tati, zbud se. Já to musím taky čistit. Prej, jsem na zprávě, to bych měla říct. Jsem mě prej muž byl na zem, prej to nejde. Prej muž byl na zem na parku, ještě jsme řady. Prej to bych měla čistit. Mě. No to asi těžko, ne? Jo, v průměru nějaká chci už vždycky všechno optimisticky a jde už o všechno. Neopouštěj mě. A do prčit. Ale co potom? Jako to byla v stýročenci nebo co jako, nebo... To nevíme, my víme jenom předtím a teď, ale co bylo mezi tím, jako celkově by mě to zajímalo. Tak nějak prostě povodkrý ten příběh, co bylo mezi tím. No asi siročenec a pak prostě, když šla studovat, tak se přidala k té endurance, na to své první dobrodružství a pak už to znáte. Pak byl ten Tomb Raider 13, Rise of Tomb Raider, Shadow of the Tomb Raider, ten to už známe u té doby. No tak asi nějak takhle. No tak to budeme tady jako spát, nebo co, nebo se to seklo, nebo co zas, nebo půjdeme dál. Dobrý, neseklo se to. Tu teď se to zase sekne ve videu, že jo? Ráno, jako vstávat ráno. Já bych to nejradši zase přeskočil, tak úplně si to chutný. Ježišmarja, to je já ráno vstanu z postele rychleji. A to se mi náhodou do té školy, ale vůbec nikdy nechci, fakt jako že ne. Úterky, to jsou nejhorší, taška těžká, jako bych tam měla normálně prase 8 kg. Někdy až 9 kg. Protože když ty pitomí předměty mají takový dva sešity, dvě učebnice. K tomu ještě ten pitomý pracák a to, aby se jeden zbláznil. Aha jo, kemp. Aha jo. Něco v inventáři. No, tak snad to nějak pochopím. Říkám, já se tady v tom pořád stále nevyznám. Aha jo. To je ta kůže. Geparda, teda jaguára. Jo, už se nám to tam přidává. A bingo. Takže jsme se krapet jinak pohodili. A teď snad už můžeme dál se přiblížit k té hoře. Je prostě ta krabice na změně světa, na zlepšení. Je tam hlavně jenom trefit podle toho instinktu. Ale já už nemám moc času, takže nezarovíme zase příště.